Zdravím studenti, tentokrát to bude o komiksu, o české a zahraniční současné ilustraci. Bude to v takovém večerním režimu, takže budete moct vidět odraz komiksu v mých brýlích. Projdeme si nejdříve nějaké ukázky a pak bude takové listování. Tak tady z těch zahraničních určitě vám tady doporučuji tři autory, které vidíte na blogu. Je to Chris Ware, Jimmy Corrigan, taková zajímavá kniha, plná různých hraní si s formou komiksu, velká pole, malá pole, texty, beztextové, jenom čistě pohledové výjevy v komiksu. To je takový zajímavý americký autor, Chris Ware. Jimmy Corrigan, nejchytřejší kluk na světě. Je to zajímavá knížka, doporučuji. Thomas Ott, který dělá takovou technikou vyškrabávání do černé desky. To si můžete koupit i v papírnictví, že škrábete takovým skateboardem jehlou do černé desky a takhle vlastně děláte celou tu kresbu jako negativ. Tak on jednou to takhle náhodou objevil a pak tu techniku začal používat. On má vyloženě komiksy bez textu, jenom políčka, kde se děje takový zvláštní, bizarní nějaký příběh. A Joe Sacco, který je oceňovaný, že dělá takovou angažovanou, v podstatě jako politickou reportáž. Jede vždycky na místo nějakého konfliktu. Třeba bezpečná zóna Gorazde kde bylo, že jel do Jugoslávie, do konfliktních míst v 90. letech v době konfliktu. Udělal tam reportáž, komiksovou reportáž přímo jako z toho místa. Tohle myslím z Palestiny a pásmo Gazy a tam vlastně dělá přímo reportáž z toho, že tam žije s těmi lidmi nějakou dobu. Funguje tam a pak vlastně nakreslí grafický román o tom celém. Tak to jsou takový tři zajímaví autoři z toho zahraničního. Z toho českého to vám spíše formou takového listování ukážu. Z té současné světové ilustrace, tam je toho nepřeberné množství, ale ukážeme si určitě Shona To, australského ilustrátora a mnoho dalších. Víte sami, že dneska se můžete podívat na tisíce a tisíce webových portfolií a jsou tam různé techniky, různé styly. Samozřejmě na Behance je toho prostě tuny a tuny. Klasika, nebo tady třeba to je zajímavý autor Dante Wen. Ten dělá takové portréty různých osobností tímhle způsobem. No a když potom skočíme ještě do české ilustrace, tak tady ta současná česká ilustrace, tam bychom si vypíchli některé autory a některé soutěže a portály, vy je určitě znáte. Teďka měla být zajímavá akce v Dubnu, bohužel neproběhne. První sympozium zaměřené na ilustraci, kterou pořádá vlastně Lustr Festival. Lustr vyhlásil open call, který teďka běží, takže se můžete zúčastnit. Tedy do 31. května máte šanci vystavovat na podzimním lustru v Praze. Jinak všechno podstatné se odehrává na Czech Illustrators. Samozřejmě Baobab, Xauxax, Tabuk v Táboře, Festival Liter Olomouc. A z těch komerčních českých je to především Dravec, Drav ETC, komerční grafické studio zaměřené na ilustraci, kterou můžete použít v reklamě, při tvorbě nějakých bannerů, videa nebo akce typu různých ilustrátorských exhibicí. Sketchnoting můžete během nějakého zasedání kreslit, různý coloring, doodling a tak dále. Tech tool po využití nějakých vizualizací v rámci třeba festivalu Signal a tak dále. Graph Art Wrestling, že v kategorii digitál nebo v kategorii analog můžete soutěžit a diváci hlasují, která ilustrace se jim nejvíc líbí. Tak a my ze světa Draft ETC skočíme ještě zpátky do českého komiksu. Jsme v českém komiksu, český komiks je velice dobře zpracovaný, teďka vyšlo 1000 stran
komiksu, což je taková dvousvazková bychle, opravdu tlustá kniha, kde je dopodrobna zpracovaný komiks od svého vývoje, od čtyřlístků, abíček a různých dětských časopisů po vlastně až současnou generaci. Tady jsou autoři tohoto projektu. Tato kniha vyhrála v kategorii odborné literatury nejkrásnější česká kniha roku nedávno. A my se podíváme na katalog Signály z neznáma. A to je podle výstavy, která proběhla před pár lety v Brně a v Doxu. Takže já se vypínám a jdeme na Signály z neznáma.